Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Dnes jsme zavítali na Prachaticko do Drslavic na tuto nádhernou goticko-renesanční tvrz. Opravdu je co obdivovat. Je stále v rekonstrukci a podíváme se, co všechno už teď je opraveno. Tvrz vznikla zřejmě ve 14. století a postupem času ji vlastnilo hned několik významných jihočeských rodů. Úpadek tvrze nastal po roce 1619, kdy vyhořela. Hospodářský dvůr byl obnoven, rezidenční tvrz však nikoliv. V roce 1778 byla tvrz upravena na sýpku. V roce 1931 tvrz koupili manželé Švejdovi. Po roce 1948 začal tvrz z větší části neoprávněně užívat stát, i přestože 5 rodin nadále tvrz vlastnilo. Co přestálo téměř 9 století, to nevydrželo 40 let špatného zacházení. Materiál z tvrze se používal na stavby kravínů a několik set let staré trámy a prkna se používaly jako palivo. V roce 1994 tvrz odkoupil od ostatních spolumajitelů vnuk Josefa a Marie Švejdových Zdeněk Švejda, bývalý stíhací pilot, a dnes ji společně se synem rekonstruuje. Poznáváte tento interiér? Tak tady se točila pohádka Čertoviny Zdeňka Trošky. Tvrz Drslavice nebyla postavena na strategickém místě na kopci, jak to bývá zvykem, ale na místě energetickém, podle keltské tradice na křížení pramenů vody. Tohle by měla být původní keltská studánka tady ve sklepení tvrze. Dnešní díl jihočeských víkendů jsme věnovali tvrzi v Drslavicích, nedaleko Husince a Prachatic. Nádherné místo se spoustou pozitivní energie,
Určitě stojí za návštěvu, ale dopředu je potřeba se objednat.